tom S-ku z toho kopce. Kopec dolů se mi líbil víc než kopec nahoru. A fakt to chce jako zlehka, tyjo. Nesmíš přes, no. Musíš držet furt jako gumy před hranou. Ano, musíš myslet na to, že nabržďuješ na gumy, no. A nahoru si to jel s manuálem. V S-ku, ale řadil jsem se. Protože dole jsem to nechal jenom na S-ku a podřadil občas zbytečně moc a pak mu to trvalo a tak. Takže s těma pádlama to pak bylo lepší.